Survivor, reality show v České republice, také známá jako Kdo přežije, je televizní formát, který se poprvé vysílal ve Švédsku. Celosvětový věhlas ale pořad získal až díky americké verzi, jíž dominuje nejen charismatický moderátor Jeff Probst, ale také srdnatí soutěžící, kteří do televize nemíří jen kvůli slávě, ale především proto, aby překonali nejen ostatní, ale hlavně sebe sama. V Čechách jsme se dočkali dříve dvou pokusů o převedení tohoto formátu do našich reálií, ale až v posledních třech letech se zdá, že se soutěž na českých obrazovkách usídlila napevno pod názvem Survivor Česko a Slovensko. A proto jsme se rozhodli podívat na to, v čem se tato verze liší oproti původnímu formátu. Jsme Nerdopolis a dnes nahlédneme do historie a pravidel nejdrsnější reality show Survivor a rozebereme rozdíly zejména mezi její americkou a českou verzí. Za vznikem formátu reality show Survivor stojí televizní producent Charlie Parsons, který poprvé s formátem přišel za britskou televizní společností Planet 24 již v roce 1992. Nicméně soutěž spatřila světlo světa až 13. září 1997, a to ve švédské televizi SVT pod názvem Expedition Robinson. Soutěžící v ní byli umístěni na odlehlý ostrov, kde museli přežít s minimem zdrojů, plnit různé výzvy a strategicky eliminovat společenskou volbou své soupeře, aby vyhráli hlavní cenu. Úspěch švédské verze přitáhl pozornost mezinárodních televizních producentů a formát rychle přebírali další země. Neoddiskutovatelný celosvětový fenomén se z formátu stal díky americké verzi, kterou začala vysílat televize CBS v roce 2000. Americký Survivor se stal jednou z nejúspěšnějších a nejvlivnějších reality show v historii televize. První sezóna, nazvaná Survivor Borneo, měla premiéru 31. května 2000 a její finále sledovalo více než 51 milionů diváků, což z ní udělalo kulturní fenomén. Svou vlastní verzi Survivora vysílalo už více jak 50 zemí. Vedle americké produkce si během let ještě získala velkou popularitu také australská verze, kterou mají někteří fanoušci ještě radši než tu americkou. Čeští producenti se rozhodli do vlastního regionálního formátu pustit překvapivě brzy a první česká verze soutěže Survivor, nazvaná Trosečník, byla vysílána již v roce 2006 na televizi Prima. Produkce Trosečníka se odehrávala na ostrovech v Panamě a soutěžilo v něm proti sobě 16 lidí ve dvou kmenech, včetně modelky Hany Mašlíkové, kteří se snažili přežít v náročných podmínkách a vyhrát hlavní cenu. Moderátorem této série byl Marek Vašut. Show se bohužel kvalitou produkci originálu nepřiblížila ani zdaleka. Mezi největší zářezy soutěže do české televizní historie tak patří vyjedení zásob soutěžícími z jednoho kmene tomu druhému a s trochou nadsázky show působila pouze jako letní tábor, na kterém mezi sebou soutěží neukázněné děti. Pořad tak propadl a dalšího pokračování se nedočkal. O více než 10 let později, v roce 2017, se na televizní obrazovky vrátila česká adaptace Survivor pod názvem Robinsonův ostrov. Tentokrát show vysílala TV Nova a natáčela se na Filipínách. Moderátorem této série byl již Ondřej Novotný, který zůstává spojen se soutěží dodnes. Robinsonův ostrov přinesl oproti Trosečníkovi přeci jen modernější produkční přístup, který hledal cestu k tomu, aby se alespoň původnímu formátu přiblížil. Show si tak svou popularitu mezi českými diváky našla. A po první sezóně, která měla premiéru 16. ledna 2017, vznikla následně ještě jedna. Ve své době měla na druhou sérii navázat ještě i třetí, ale během castingových kol na nové soutěžící došlo k jejímu zrušení. Přesto to neznamenalo konec, jako spíš krátkou pauzu, na kterou navázala TV Nova v koprodukci se slovenskou televizí Markýza s reality show, která nese název Survivor Česko a Slovensko, a té se budeme tedy věnovat detailněji. Nejnovější regionální formát soutěže Survivor Česko a Slovensko, který se nejdříve vysílá na Vojo a následně na TV Nova a Markýza, vzniká již od roku 2022 ve spolupráci s tureckou produkční společností Ajun Media. Ta licenci na Survivor koupila od Charlieho Parsonse v roce 2017, což umožnilo společnosti rozšířit svou působnost mimo domácí Turecko. Mimo našich zemí také tato společnost produkuje Survivora například v Rumunsku, Řecku či Mexiku. Což vlastníkovi společnosti Ajunovi Ilikalimu přejeme. Nicméně před jakýmkoliv dalším srovnáváním je tohle zásadní informace, protože se zdá, že turecká produkce a její vliv má zásadní podíl na tom, jak česká mutace pořadu vypadá.
Pro zajímavost, společnost má také licenci na další populární reality formát, ve kterém se výrazně proslavil třeba známý moderátor Joe Rogan, Faktor strachu. Myslíte, že se třeba dočkáme i vlastní mutace tohoto pořadu? Když už jsme zmínili fakt, že Survivor Česko a Slovensko vzniká v produkci turecké společnosti Acun Media, musíme se na chvíli pozastavit i u technické stránky pořadu, která jde právě za touto společností. Jakkoliv od trosečníka s Markem Vašutem se přece jen jedná o notný kus cesty dopředu a chápeme, že srovnávat s produkční hodnotou americké či australské verze by byl nonsens, přece jen si nad technickou kvalitou turecké produkce musíme povzdechnout. Nevidíme do štábu, nevíme, jak funguje nějaká koordinace a jestli během natáčení má na místě i dozor nějaký český producent, ale skoro o tom pochybujeme. Velkou bolestí Survivor Česko a Slovensko je totiž celkem slabá dramaturgie, kdy se do sestřihu často dostává spousta prázdné slámy, nemoc zásadních rozhovorů a neskutečně málo ze života účastníků v samotném kmeni. Chodí lovit ryby, uklízejí, jak si dělí práce. Zkuste se zamyslet a možná s námi budete souhlasit, že takový vhled do života soutěžících mezi výzvami vcelku chybí. A zejména první díly, než dynamika hry dostane zpátky, jsou přehlídkou prázdných rozhovorů a promluv, které nám mají přiblížit soutěžící, ale zůstává pouze u siláckých řečí, kdy ten či onen sebevědomě vysvětluje, proč by měl vyhrát, nebo v lepším případě uslyšíme hluboký lidský příběh. Což je samozřejmě i odrazem délky a počtu epizod, stejně jako výběru soutěžících, k čemu se ještě dostaneme později. Ale musíme určitě zmínit střih, který se naštěstí od první série Survivor Česko a Slovensko posunul a produkce se už vyvarovala nesmyslných opakovaček a zpomalovaček ze soutěží, které díly nesmyslně natahovaly o další půl hodinu. Protože hold, co funguje pro turecké publikum, nemusí sedět divákům v jiných zemích, takže ne, děkujeme. Ale nadále se potkáváme díl co díl s detailní prací kameramanů a střihačů ohledně záběru na dekolty a pozadí dam nejen během výzev, kdy často místo na celkový záběr hry zpomaleně najíždí kamera na poprsí některé z účastnic. Samozřejmě některé ženy při představě, kolik jim přibude followers na Instagramu, tomu jdou naproti. A někteří možná nejen pánové to cení, ale přeci jen Survivor je soutěž o něčem jiném. Tak nechme tyhle věci Love Islandu a podobným formátům. Největší a dlouhodobou bolestí našeho Survivoru je kvalita zvuku, respektive nekvalita. Produkce nedokáže zajistit kvalitní nabírání zvuku, takže mnohdy slyšíme rozhovory na pláži za plného šumění moře, jindy porty kvalitně nenabírají šepot a některému překřikování lze stěží rozumět. Pokud zvukaři nedokáží dobře pracovat na místě, dá se to řešit, třeba titulky. A ty tam někdy jsou a někdy nejsou. Asi právě podle toho, jestli se štábem na sestřihu pracuje zrovna někdo, kdo umí česky. Tohle je za nás věc, u které stále doufáme, že ji produkce dokáže zlepšit. Zásadním rozdílem oproti americkému Survivoru je počet dní, který tráví soutěžící na ostrově. V americkém formátu tam soutěžící stráví zpravidla 39 dní, během covidu byl i počet dní kratší. V českém formátu tam soutěžící i tráví více jak 70 dní. Finalisté druhé série strávili na opuštěném ostrově dokonce 74 dní, takže tady všechna čest a respekt. Ale vede to k tomu, co už má na diváky vliv. Americký Survivor si na jednu sezónu vystačí se 16 epizodami, které až většinou na pilotní a poslední díl mívají pouhých 45 minut, což vede k tomu, že i některé slabší série přeci jen příjemně utíkají, zhustí se v nich drama a střihači a dramaturgové čelí výzvě, aby do kratších epizod proklouzlo to nejzajímavější a epizody měly nějaký vývoj. Naopak v českém Survivoru má každý díl hodinu a půl. V první sérii měl dokonce dvě. Tím pádem se v nich drama ředí a mnohdy se v dílech zase až tolik neděje, jak už jsme poukázali dříve. Dvojnásobně dlouhý pobyt také přináší dvojnásobek epizod, takže máme vlastně čtyřikrát víc obsahu oproti klasickému Survivoru. Jaké občas kvality je věc druhá. Každopádně každá mince má dvě strany a tady je férové zmínit, že vzhledem k nákladnosti formátu, na kterém se musí v koprodukci podílet dvě televize, je délka i počet epizod také úlitbou tomu, aby vzniklo více obsahu, na kterém televize zvládnou vydělat svoji investici zpět. Boston Rob, Parvati Shallow, Ozzy Lust nebo třeba Russell Hands, to jsou jména některých populárních hráčů, kteří se proslavili ve hře Survivor. Český formát na to jde jinou cestou. Opět, když začneme s pochopením, tak rozumíme tomu, že producenti chtějí zvyšovat své šance na úspěch a proto volí tak, jak volí.
Přesto by bylo sympatičtější, kdyby český Survivor nebyl přehlídkou tu menších, tu větších nebo úplných pseudocelebrit. Stalo se totiž pravidlem, že minimálně jeden z kmenů je složen pouze ze známých lidí. Letos nejvíce přitahuje pozornost Mikýř, MMA fighter Pirát. Na začátku lidi upřeli zrak třeba na Ornelu Koktovou. A producenti tímto tahem míří k tomu, že zvednou povědomí o soutěži, protože o takových lidech se bude více psát v bulváru, na sítích, budou pak chodit do podcastu a tak dále. Nicméně čas ukazuje, že i v kmenu obyčejných lidí hnízdí takové typy, kteří vlastně k celebritám nemají daleko. Ukázalo se třeba, že hasič Filip se objevil v reality show Praha noc a den, Tomáš poměrně úspěšně vystupuje jako kontroverzní streamer Hateris a třeba egyptský hotelier Jack vystupoval v komparzu některých nováckých seriálů, nemluvě o tom, že podle fotek se již dříve minimálně pracovně potkával a tudíž asi i znal s Ondřejem Novotným. Jinými slovy, ani kmen běžných lidí není až tak úplně běžný a podle nás to tak trochu schazuje casting. Podle nás Survivor naopak vždy celebrity vytvářel a s trochou nadsázky by největší hvězdou soutěže měl být i samotný formát. Takže tohle zvyšování pozornosti kvůli slavnějším lidem nám připadá zbytečné. Rozhodně by jich tam nemuselo být tolik. A navíc se to produkci i několikrát vymstilo, protože těžko říct, jak si produkce soutěžící a jejich odhodlání prověřuje. Ale zejména z řad celebrit mnohdy soutěžící odchází skoro až dobrovolně domů. Neslavně takhle hned první den odstoupil v první řadě Vojtěch Drahokoupil kvůli panické atace, což je legitimní důvod, ale produkce kvůli tomu možná takového člověka vůbec neměla pustit do hry. Letos hned několik soutěžících v podstatě odcházelo dobrovolně do duelů, které záměrně prohrávali jako Filip nebo třeba i Ivana Jirešová. V jejímž případě produkce dělala, co mohla, aby to ze sestřihu ani nebylo poznat. A nás to vede k poslední větě této kapitoly. Nechte to hrát srdcaře, kteří se nechodí zviditelňovat a honit lajky a kteří budou hrát naplno od prvního dne. A malá třešinka na tomhle pomyslném dortu je, že takzvaní VIP soutěžící si vydělávají jen svou účastí až 10x tolik než ti běžní. Produkce soutěžícím vyplácí náhrady. Během natáčení první série do bulváru vyplavala informace, že normální soutěžící za týden v Survivoru dostane náhradu 12 000 korun, kdežto účastník z řad slavných může dostat až 120 000 korun, což se asi liší člověk od člověka. Pokud to tak je, tak se vlastně divíme, že někteří tak spěchají domů. Jedna z nejnáročnějších výzev pro produkci je nachystat inu kvalitní výzvy. Tady by se skoro dalo říct, že se turecká produkce vytáhla, protože všelijaké opičí dráhy vypadají extrémně. Ale soutěže se pořád dokola opakují a probíhají skoro pořád stejně. Někdo něco musí proběhnout, pak vyřešit nějaký rebus a nakonec je třeba něco někam házet. A soutěže se stále a stále opakují v podobném rytmu a nikdy nechybí platforma. Výzev, které překvapí, moc nebývá. Kdy se v některé z nich musel někdo překonat tím, že musel sníst něco nepředstavitelně ohavného, kdy musel někdo překonávat nějaký strach. Survivor vždy nabízel soutěže, které prověřily fyzické i inteligenční schopnosti, v týmových soutěžích nabízel výzvy, kde musel pro úspěch kooperovat celý tým a v Survivor Česko a Slovensko jsme svědky jednoho štafetového závodu za druhým. Někdo vyběhne, vyplave, cestou něco pozbírá a přenese, v druhé fázi někdo něco poskládá a v třetí někdo něco někam hází, pokud není krátký moc často, neschodí nebo netrefí všechno. Způsob štafety smazává opticky rozdíly mezi týmy, kdy se na sebe mohou kdykoliv dotáhnout, ale prvek náhodnosti, zejména kvůli házecím disciplínám, až nezdravě ovlivňuje vzájemnou konkurenceschopnost a zdánlivě nevyhrává tým lepší, ale šťastnější. Protože naházet pytlíky na malou platformu, pokud se tým neskládá ze samých lidí s dobrou basketbalovou průpravou, není tolik o schopnostech jako i o štěstí. Aby rádoby produkce vliv štěstí omezila, často se hry hrají na body a štafetová kola se tak monotónně i několikrát opakují. Důraz na fyzično v druhé sérii dokonce způsobil tak velkou převahu mužů, že štab přišel snad s nikde dosud nevídaným genderovým pravidlem, které ani vůči divákům neodkomunikoval, kdy během některých kmenovek kmeny nesměly vyhlasovat ženy. Kvůli čemuž s hlasitým protestováním odstoupil náročný makléř Jiří Hanousek. V individuálních disciplínách pak přichází víc soutěží, ve kterých se prověřuje výdrž, umění balance a individuální odhodlání. Přesto přichází moment, který výzvy pokládá na úroveň táborové hry, která musí kvůli obědu skončit. Vezměme si modelovou disciplínu, kde je třeba naskládat navratkou plošinku řekněme třeba 10 kostek a při skládání ji vyvažovat tak, aby se věž nezhroutila. Samo o sobě výzva, která vytřídí zrno od plev.
ale tři schopní soutěžící poskládají celou věž ze všech kostek. A nyní namísto toho, aby začala hra nervů, kdo má větší trpělivost, výdrž a kdo ustojí tlak situace, což může být otázka klidně i několika hodin, přichází Ondra Novotný s dalšími stupni podle nás jakýchsi dětinských stížení. Teď už to držte jen třemi prsty. Teď u toho stůjte na jedné noze. A nyní zavřete oči. A rozdíl mezi výhrou a prohrou často bývá jen o tom, kdo třeba počká lépe na změnu tohoto stavu. A soupeř třeba brzčím neopatrným pohybem svou věž schodí, zatímco druhý, který svou věž schodí stejným neopatrným, moderátorem vyvolaným pohybem o vteřinu později vyhrává. Jestli se jedná o předem daná pravidla turecké produkce, nebo iniciativu českého štábu nebo Ondry Novotného, nevíme, ale podle nás tyhle, řekněme opičárny, ubírají na důstojnosti dané hry a srážejí ji na úroveň dětského blbnutí. Podobná výzva měla vždy dopředu daný model, jakým způsobem dochází k jejímu stěžování. A při dosáhnutí jejího maxima nastává v jiných formátech Survivoru zpravidla nejnapínavější fáze, ve které někteří v mnoha hodinových soubojích museli dokázat, kdo prahne po výhře víc. Nicméně tenhle nepoměr, který dává značnou výhodu fyzicky zdatným hráčům, bohužel z českého Survivoru silně ubírá sociální vrstvu, díky které je skutečným králem mezi televizními reality formáty. Asi největší změnou oproti původnímu formátu je průběh samotné kmenové rady, na který v první řadě přichází oba týmy, takže vítězný tým sleduje dynamiku v poraženém týmu a dokonce vidí, koho tým vyřadí. Průběh je jinak po určitou dobu vyjma přítomnosti druhého kmene stejný jako u běžného Survivora, kdy po nějakých společných rozhovorech s moderátorem kmen hlasuje o tom, kdo vypadne, ale zde pak dochází k zásadnímu rozdílu, který notně umazává sociální podíl na hře, protože držitel individuální imunity má zároveň možnost vybrat dalšího člena do takzvaného duelu a oba vyřazení se tak ve společném souboji utkají o místo v kmeni. Sociální rozměr aspoň základně zůstává zachován, protože samozřejmě chcete hrát tak, aby vás ani kmen, ani držitel imunity nevyřadil. Nicméně s tímto prvkem se otevírají dveře pro šikovné komplexní hráče, kteří si umějí poradit s fyzickými i inteligenčními výzvami a jsou tak schopní se i přes několik pokusů o vyřazení udržet ve hře a nakonec ji i vyhrát. Jak to dokázal i vítěz první řady Survivor Česko a Slovensko Vláďa, který měl terč na zádech snad od začátku hry, ale vlastními schopnostmi, ať už vyhráváním individuálních imunit a i díky přežití několika duelů se dostal až do finále, které i zaslouženě vyhrál. A jakoby si produkce tenhle prvek uvědomila, v nejnovější třetí sérii přišla se změnou, kdy po sloučení není k vyřazenému člověku automaticky nominován duelant, ale vyhlasovaný člověk má možnost pokoušet štěstěnu, kdy si vybere mezi 9 džbány jeden, který se rozhodne rozbít. Ve třech je voda, která znamená další život ve hře. V 6 červená tekutina symbolizující krev a tedy konec ve hře. Pokud tuhle loterii 1:3 vyhraje, může si sám vybrat soupeře do duelu, a když ho porazí, může dále ve hře bojovat. V běžném Survivoru se podobný prvek náhody na kmenové radě v podstatě nevyskytuje. Může dojít pouze k takzvanému tahání kamenu, kdy po dvou kolech, kdy se kvůli rovnosti hlasů nerozhodne ani jednou o vypadnuvším, celý kmen losuje za trest kvůli své neschodě o to, kdo z nich vypadne. V každém jiném případě vyhlasovaný člověk odchází úplně pryč, maximálně na ostrov vykoupení, který jsme zmínili již dříve. A malá perlička k zamyšlení. Podle zbývajícího času do konce epizody poměrně snadno odhadnete dopředu, jestli vyhlasovaný člověk půjde ještě do duelu nebo ne. Skryté imunity byly herním prvkem, který hodně ovlivnil i původní formát. Na začátku je bývalo hodně těžké nalézt bez jakékoliv nápovědy, ale když s nimi hráči začali počítat, vydávali se na hledání těchto pokladů a často je ukořistili bez jakékoliv indicie, i bez toho, aniž by to štáb zamýšlel. V různých řadách byly různé počty imunit s různými omezeními. A podobně s nimi pracuje i česká verze, kdy některé imunity platí do sloučení, jiné dokud bude ve hře 5 soutěžících a proto nechceme říkat, že se tady jedná vyloženě o rozdíl. Ale minimálně v letošním ročníku nás zaskočilo jejich množství, stejně jako fakt, že všechny jsou po půlkách, které je třeba spojovat. Jinak Survivor vždy doprovázely jistá pokřivení pravidel v podobě extra výhod, jako byly extra hlasy, anulování něčí volby a podobně. Ale letos si česká produkce připravila slušný game changer, kdy lektorka Yogi Jennifer měla v držení výhodu, kterou mohla na kmenovku poslat vítězný kmen. Jelikož její kmen ale pořád vyhrával a výhoda platila samozřejmě do sloučení, nedozvěděli jsme se, co se hrou by tato výhoda udělala.
Přestože i původní formát představil mnoho podobných extra výhod, jako super imunitu, kterou mohl dotyčný použít až po přečtení hlasů, různé krádeže hlasů, rušiče skrytých imunit nebo hlasů a podobně, tak na podobné ultimátní pokřivení soutěžního formátu v původním Survivoru si tedy nevzpomínáme. Ondřej Novotný není Jeff Probst. A tady se pouštíme na tenký led, kdy se může jednoduše váš hněv obrátit proti nám, ale pokusíme se přijít s objektivním pohledem na roli moderátora ve hře a jak do ní zapadá v české verzi Ondra. Jde o mimořádně úspěšného podnikatele, vyhledávaného speakera, autora mnoha úspěšných podcastů, za což mu skládáme upřímné uznání. Přesto jeho styl moderování, stejně jako styl našich videí nebo třeba můj přednes, nemusí sednout každému. Ale to bychom byli zbytečně subjektivní. Tak se pokusíme zaměřit u Ondry na jeden problém, ve kterém se podle nás objektivně zásadně liší oproti Probstovi. A můžete nám napsat, jestli s námi souhlasíte, nebo naopak proč ne. Ale Ondra na rozdíl od Jeffa vede kmenovky velmi povrchním způsobem. Zatímco Probst chodí detailně nachystán, obeznámen s hloubkou problému v kmeni a trefně mířenými otázkami dokáže uhodit hřebíček na hlavičku a dodat kmenovce drive a šťávu a mnohdy de facto možná i pohnout některými hlasy, což je pak k zamyšlení, zda je to správně, Ondra hodně bruslí na povrchu, neumí úplně vyhmátnout klíčovou informaci, kterou by mohl ještě na kmenovce způsobit větší rozruch. A když začne nějaký bzukot vznikat, často slovy tak jo a banálním prohlášením o tom, že posledním survivorem může být jen jeden, přichází k hlasování. Ne vždy byly kmenovky, které proběhly zajímavějším způsobem, ale podle nás jich mnoho nebylo. Za co má ale od nás body je to, že dokáže dát najevo, že třeba nesouhlasí s poraženeckým chováním soutěžících, kteří pomyslně soutěží o to, kdo vypadne, čímž hru znevažují. A tím my zase vidíme, že Ondřejovi na hře záleží. Vůči tomu zase je ale v kontrastu to, že v průběhu natáčení odlétá moderovat Oktagon a produkce tak zůstává bez moderátora, kdy Ondřej namluví komentář až ve studiu a nějaké vstupy nahraje dodatečně. Mimochodem, nevíte někdo, kam se poděl slovenský moderátor první série Martin Šmahel? Před samotným závěrem musíme zmínit ještě jednu věc, která přímo nesouvisí s hrou, ale fatálně ovlivňuje to, jak si divák dokáže vychutnat. To, že Survivor je drahá zábava a na nově i Markýze jsou nervózní z návratnosti investic, jsme již zmínili. I proto premiérové díly vycházejí s týdenním předstihem na Voyo a motivují tak fanoušky hry, aby se stali předplatiteli této služby. Pro diváky běžného televizního vysílání je pak, pokud chodí na internet a sociální sítě, v podstatě nemožné vyhnout se spoilerům a týden zůstat v nevědomosti o tom, kdo třeba vypadl. Což je samozřejmě zásadní prvek, proč se člověk na podobnou show dívá, protože chce být překvapen a dočkat se nějakého zvratu, který nečekal. Ale budiš, tohle je kapitalismus a každý z nás má možnost si Voyo připlatit a na díl se dívat, jak hned vyjde. Nicméně, interní komunikační tým, speciálně ten, který spravuje sítě Voyo, si nebere servítky. A pokud nový díl přistane na Voyo v úterý a ve středu večer v 9, tudíž dokoukat ho trvá tak do půl jedenácté, tak od tohoto momentu berou správci nováckých sítí jako zelenou, že mohou sami do veřejného prostoru vypouštět články a odkazy plné spoilerů, kdy i z titulku, popisku nebo fotky často okamžitě víte, kdo vypadl. Takže jsou mezi prvními, kteří zkazí zážitek dalším fanouškům, kteří sice mohou být i předplatitelé Voya, ale pokud díl nezhlédli okamžitě, jsou už od toho večera vystaveni spoilerům samotnými producenty show. Nevíme, jakou komunikaci volí američtí marketéři, takže nevíme, jestli jde o rozdíl, ale jde o tak amatérskou záležitost, že jsme na ní museli prostě upozornit. Mnoho věcí lze hodit na tureckou produkci, ale za tohle by se měl na nově někdo stydět. Možná jsme se teď někoho naší statí na téma český Survivor a jak se liší od originálu dotkli. A možná se ptáte, proč na to vůbec koukáte? Ale pravdou je, že ten formát máme prostě upřímně rádi. A i v téhle české variantě, nebo upřímně turecké, se na to chceme dívat. Protože jednou za čas chceme vidět něco z toho našeho malého, možná občas trochu zatuchlého českého rybníčku, protože co je doma, to se počítá. Jen nás v mezidobí trápí, a možná to cítíte stejně, že by to šlo zkrátka udělat líp. Ve hře by mohly být oddanější a méně povrchní soutěžící. Hry by mohly být promakanější a méně jednotvárné. Některá pravidla by mohla zmizet ve prospěch přiblížení se původnímu formátu a zvýšení sociálního důrazu na hru.
A možná tohle všechno kvůli turecké licenci nejde udělat. A i další série, na kterou již probíhají castingy, pojede ve stejných kolejích. Ale my si stejně zapneme. Budou nás asi štvát stejné věci. A přesto to dokoukáme. A někdo si kvůli tomu o nás bude myslet, že jsme hloupí. A třeba tohle uslyší taky někdo, kdo má možnost s tím něco udělat. A my se časem dočkáme takového českého survivora, jakého si přejeme. V mezičase můžeme alespoň upřímně říct, že přes všechny výtky se třetí série po sloučení zdramatizovala a hra se zintenzivnila, tak nás snad čeká pořádná koncovka a vy nám třeba můžete napsat, komu jste letos fandili a jestli vůbec někomu. A taky, co se vám na Survivoru líbí, jestli sledujete americkou verzi nebo nějaké jiné regionální mutace a jestli jste vůbec českému Survivoru dali šanci. Pokud ano, co si o něm a o změnách oproti původním formátu myslíte, dejte vědět. A my na závěr poděkujeme našim osobním survivorům na Hero Hero a v našem YouTube klubu, zejména Kristýně Zajícové, která se stala naším prvním Eru Illuvatarem, členem YouTube klubu nejvyšší hladiny a skutečnou bohyní a mecenáškou Nerdopolis. Pokud se mezi tyto členy chcete přidat a mít tak přístup k extra obsahu, k videům v předstihu i k dalším výhodám, budeme vděční. Naší tvorbu také podpoříte nákupem oblečení z naší kolekce na www.blackfinstore.cz/nerdopolis. Díky, že nás odebíráte a jsme zvědaví, co nám řeknete na naše tentokrát možná osobně zabarvené video. A stejně jako minule, i tentokrát se s vámi loučí vaši poslední trosečníci Libovan Kenobi a Honzík Křepelka, vaše Nerdopolis. Geek and Proud.